podtrženo, sečteno a dnes docent Roman Šmucler. Dobrý den. Krásný den vám i divákům. Mám samé zajímavé novinky. No to se těším. No pojďme na to. Představte si, pan docente, Moskva kritizuje svobodu slova a nebo postavení žen v České republice. Neokupujeme sousední země, kontruje Praha. Tohle je asi nezajímavý nějaký příběh, že? To je velmi zajímavý. Navzájem se jako škádlí Moskva s Českou republikou v této problematice a nic to neřeší, že? Ty všechny filozofické věci jsou stranou, rozhodne se to nějak na bojišti, jak to bylo v té šíleně smutné princezně, teď už vládnou generálové. A nějak to prostě bohužel dopadne, milí to těch kluků, co tam umírají někde na tom Donbasu a všichni si jenom budeme přát, aby to brzo skončilo. A nějak to se rozhodne a tyhle ty věci to nepochybně nerozhodnou. Ani z jedné, ani z druhé strany. Určitě, ale je to drzost. Já si myslím, že tak jako, to je takový, jako, že i v diplomaci, a třeba to diplomatické umění je o tom, že na určitý kroky musíte nějak odpovědět, i když je to třeba absurdní, tak to je diplomatická řeč. Takže jako, já myslím, že se to strašně složitě rozebírá, a když Česká republika řekne, že Rusko je teroristický stát, myslím, že to řekla naše předsedkyně parlamentu, ještě dala takový tričko, myslím panu Zelenskýmu, no tak musí říct něco Moskva, protože když to neřekne, tak vlastně jako uznává, že to tak je. Teď, znáte to takový, to, když chytnou, že krade v samoobsluze velvyslanec jedné země, jak se stejně musí i ten druhý jako poslat domů z druhé strany, protože to je diplomatická řeč, za krok musí být krok. Takhle je to sofistikovaně a číst, co je v těch papírech, vlastně ani nějako nedává smysl. No to samotné postavení žen, to se den ode dne lepší, ne, v naší zemi? Já co bych. Postavení žen v naší zemi je zajímavá věc, že teď máme z tu první, jsme nějak nominovali Univerzita Karlova, že jsme vyškolili první dámu, která bude nějak dohlížet na genderovou vyrovnanost ve vědě. Já si myslím, že jako vyrovnanost jako je ta, že každý má mít stejnou startovní čáru, což Česká republika opravdu nedělá. Čili ta úroveň toho školství je problematická. Všichni víme, že děti z bohatých a lepších rodin prostě mají lepší školství, že jsou jako jiné čtvrti a soukromí školy. A jestli nám jde o nějakou rovnoprávnost žen mužů, zejména v regionech, no tak musíme se starat, aby měli tu stejnou startovní čáru, jak jsme to chtěli v roce 90. Ne? Nemůžeme všichni jako mít stejnou cílovou čáru, jestli žena je třeba 8-10 let doma s dětma, 2 roky s dětma, tak třeba neudělá takový kariérní výsledky jako ten muž, který celou tu dobu chodil do práce, zase je žena, zase má jiný výsledky. Já prostě nevím, jako představa, že budeme všichni stejný, mít to všechno stejně. No. Teď se mi líbilo, že bylo nějaké to přepočítávání těch ulic, to je bezvadná věc. K tomu se taky dostaneme, ale řekněte mi, na některých školách, představte si, působí takzvaná referentka pro rovné příležitosti. To je dobrý, ne? To je dobrý. A co já tam myslím, dělá že celý den? A to je jedno, co tam dělá. Nedůležitý je, že je placená, ne? takže já myslím, že jestli tam je, dostává peníze a teď jenom by bylo jako dobrý, kdyby třeba psala knížky nebo psala do novin nebo dělala něco, aby tam jako úplně neschnila. Ale jako je to asi fajn, jsme bohatý stát, můžeme si to dovolit. Já to pozoruju, jak třeba já jsem dlouho nechápal tu inkluzi a pak mi to jako vysvětlila řada učitelů, že říkala, že vlastně úplně je vlastně průšvih, kdyby nenašli takový nějaký dítě, protože už si jako spousta z nich zvykla, že jsou v té třídě dva a že to je vlastně jako docela komfortní, protože se jim můžou různě vystřídat a tak dále a tak dále. No prostě máme na to, že v každé třídě jsou najednou dvakrát tolik dětí, dvakrát tolik učitelů, těch dětí je třeba i méně, než bylo jako za nás, tak to jsou takhle se vymýšlejí ty funkce. Že ono to jako vypadá na první pohled, že někdo je hloupej a někdo jako argumentuje a musí teď ke koření věci. Čiže když bude, když budeme muset mít v každém podniku, třeba my, když budeme muset mít u stomatologa nějakou dežurnou, jako to bývalo, která tam bude dohlížet, že tam všechno děláme správně a my budeme muset platit, no tak to tak asi bude. No. Tak co budeme dělat s některými absolventama, který jako moc toho neumějí? Že? Já mám takový nápad pro vás, zubaře. No. Že se vám to úplně bojím říct. To povídejte. No ale kde já? Jestli to nebudete chtít spoplatnit. Tak. No právě tam jsem trošku mířil. Existuje věc, která by zabránila tomu, aby se lidi báli chodit k zubaři. Hmm. Mám to vyzkoušený. Jo. Musel by tam být. Já, příběh. No. Já mám zubařku, která odpočítává. Říká, jsme v půlce. Do 10 minut končím. Ještě tak 6 minut. Za 4 minuty je konec. Vydržte ještě minutu. To se dá vydržet.
To je ono, to se dělá, to je běžná praxe s dítětem, samozřejmě jako to úplně se nedává dohromady s pojišťovnickou stomatologií, která no ne, jako frče. Já bych seděl v té ordinaci a byl bych ten, který oznamuje ten čas, jako rozhodčí. Ale jinak to učíme, tohleto jako když je péče o děti, tak jedna z věcí, aby si děti jako zvykly na stomatologa, je, že samozřejmě některé ty procedury jsou hrozně dlouhé a proto dítě vlastně nezvládnutelné, protože dítě jako je schopno velkých činů, ale v krátkých časech. Takže je dobrý třeba 10 nebo podle věku 20 vteřin odpočítávat a vždycky něco se dělá maximálně 10 vteřin. Takže ten lékař to dělá a počítá, jak odpočítává, tak to dítě to sleduje a ví, že najednou jako je konec. Takže vám vlastně k vám má takový dětský přístup. Takže ale je to hezký. Jsem pochopil tu ťavku od vás, že to je pro děti a... Je to jedna z mnoha technik, které nic nestojí, jenom ochotu toho lékaře mít ty pacienty rád. A my jsme za tohleto rádi, protože ta stomatologie, jak jsme ji převzali ze socialismu a furt ještě běží na ty pojišťovny, je nelidská. Že? Čili my to máme zvládat za strašně rychlé časy a vytrhnout zub za 4 minuty, jinak se vám to nezaplatí a tak dále. A vy to děláte, když stojíte u křesla? Tak já dělám jako trošku složitější operace, že třeba ty lidi musím třeba připravím léky, takže to už jako o stupeň vejí, že dostanou nějaký léky, aby ten... Ale třeba věc, kterou dělám, je, že pouštím lidem muziku na přání, nějakého disc jockey, takže ty lidi mají svoji oblíbenou kapelu nebo poslouchají své oblíbené mluvené slovo a když posloucháte třeba podcast, můžeme tam třeba... Ještě tady nikdo si neřekl, to musím ještě zpropagovat, že máme i XTV, jo? A když by poslouchali, já nevím, půl hodiny XTV, no, tak se ta vaše pozornost té stomatologie... Nejhorší je vlastně, když nemáte co dělat a jenom vnímáte ty hrůzy. Ale když jako něco posloucháte, vidíte, že já jsem kdysi, to už je třeba před 20 lety, jsem měl televizní brýle, že člověk na Discmanu měl nějaký film a koukal na něj. Jenom někdy jsem ho třeba blbě zvolil, že některý pacienti říkali, to je dobrý, ale jak jste pouštěl Zachraňte Wayna Ryana, tak ten masakr na té pláži, to nebylo dobrý. Tak to jsem jako, myslel jsem si, že těm lidem udělám radost, ale vylodění v Normandii není to, co chcete vidět u zubaře. No jo, jenže to je podobný princip, když se bojím v letadle, tak se nedívám na film v letadle nikdy. Protože se soustředím na to, říkám si, budeme vyskakovat do moře, mám tady tu vestu, všechno, pořád si to opakuju. Tak je to možnost, ale jako my ty techniky na to, jak se nebát letadle, taky jako docela často učím, tak jsme od politiky se dostali k něčemu. To je jako klíčová věc je nikdy, tak aspoň 6 hodin dopředu nepít kafe, že spousta lidí vlastně třeba jako při ranních letech si vezme kafe, to je chyba, nebo čaj s vysokým obsahem kofeinu, to v žádném případě, to zhoršuje tu situaci. Jak to? Určitě se ho nebrat v letadle, že to úplně jako by ten kofein vás dostane do strachu z létání, i kdo ho nemá, když si ho jako vezmete hodně. Pak je druhý příběh, že alkohol ne, a když tak jako by vlastně jako ten člověk nesmí vystřízovat, nejhorší jako ta věc, že si lidi dají tu večeři v letadle, zapijou to vínem, pak 3-4 hodiny spějí, pak se probudějí a teď ten toxický účinek alkoholu jim dělá fakt, že se začnou strašně bát. Takže si dávat na tohleto pozor, no a pak jako dechání zhluboka, když se akutně bojíte, ale se nakoukat na tu televizi je úplně nejlepší, co můžete udělat, takže si jako sluchátka tak a to vám tak odvede pozornost. Že... Alexík. Jako vzít si lék. Jako. Lexaurin, no to jako je samozřejmě jako další možnost. A samozřejmě bych měl říct jako lékař, že si to nesmíte brát sami, ale tak bych řekl, že asi třetina letadla to má, že těch let. A nemusíte jim to nějak jako zvlášť říkat, ale zase u těch léků, jako právě se vědět opatrný, že při dlouhých letech na konci to účinku toho léku je to horší, takže... A už úplně nejhorší je, když se jako napijou přes ten lék, tak můžou být dezorientovaný. Takže... No tak. Poradit se s lékařem. Jedeme dál. Pitvají mimozemšťany a snaží se replikovat jejich lodě. Střetnutí třaskavé výpovědi rozvědčíka v kongresu. A on jako říkal, že to slyšel, já jsem třeba i slyšel v televizi, že tady byli Martěni, viděl jsem to ve spoustě filmů, jako škoda, že neukázal nějaký fotky nebo něco reálného, že jo, takže je to takový no, trošku... Už v této instituci. No, tak jako zase ta politika je trošku taková, že si každý jako musí svoje říct, ale tohle je nějaký jako dlouhý příběh, kdy už jako několik let nějaká část politiků ve Spojených státech má pocit, že něco takového tajného se děje a tohle nebylo jako, že tam někdo přišel z čisté jasná, ale to je součást nějaké jako vyšetřování. Všichni víme, že v Americe je ta jedna oblast, kde to jako má být. Zapomněl to číslo té oblasti, ale tam jako všichni kolem toho jezdí ty zákahadologové.
Tak to asi celý. Až přinese někdo nějaký reálný důkaz, tak to pojďme řešit. Tak zatím tohle... mám být v klidu? Já myslím, že by z toho možná zase z toho bude brzo na Netflixu nebo někde nějaký zajímavý pořad, že určitě o tom udělají nějaký dokument a budou si klást otázky, on tam bude povídat. Dobře, ale to je politik, to není prodavačka z drogerie, rozumíte? Myslím, to není úplně politik, ne, to je bývalý špion. No tak špion. No a tak špioni jako z principu neříkej pravdu, ne? To... No. Bývalý, ještě někdo bývalý špion, tak to vůbec neznamená, že bude už teďka mluvit pravdu, ne? Jedu. Špička v dopravě, špička v obraně. Usnul Fiala na sluníčku, v koalici ale přikivují. Ne, tak já bych teďka mohl jako lacino sbírat body, že bych řekl, že to je celý nějaká špička, že? A že možná tam byla nějaká špička, ale já se nevím, jako co to bylo vytržený z kontextu, jestli měl tyhle ty věty připravené, nebo jestli mu to tak nějak jako ulítlo, ale jako to je asi příležitost k nějakým jako hlubšímu zamyšlení, že my zrovna v těch věcech, které potřebují na řešení víc času, tak evidentně jako neexcelujeme jako Češi. Plánování bylo sprosté slovo po revoluci a všechny věci jako doprava a třeba ta obrana prostě vyžadují se domluvit s opozicí. No. Tady jako jsou dvě tragédie, je úplně jedno, co kdo kde plácnul, ale něco, co bychom si měli říct, je, že mě by se jako líbilo, kdyby jako nedělali nedělní show, jak by jako ty úplně bizarní vystoupení. Myslím, že asi stand-up komedii bych to nazval, že v neděli v poledne. Teď tam každý má vždycky připravený nějaký vtipy, namalovaný grafy a různě myslím, že pan minister Síkela má vždycky mu někdo vymyslí z jeho týmu nějakou hlášku, tak jako vtipnej. A teď se tam jako špičkujou a já bych si jako, kdyby to bylo ve firmě, tak já bych řekl, hele, Fiala a Babiš, vy začnete buď spolupracovat, nebo poletíte oba. Jo, to myslím, že bys to jako měl říct český národ. Jo. Čili jsou nějaké věci, kde se můžete špičkovat, může diskuze, koalice, opozice. A pak jsou nějaké věci, jako třeba dopravní infrastruktura, kde bychom měli mít nějaký plán, nebo by to někam běžet. Mně se současný ředitel ŘSD se jako snaží, ale já jsem se jako fanda na ty dálnice, tak letos otevřeme krásných 36 km dálnic. Oni teda budou tvrdit, že to je 40, protože jako na dvakrát otvírají obchod Frýdku Místku. Otevřeli ho loni, ale to se otevřeli zase. Ale je to 36, hezkých 36 km. Jo. To bude říkat tato vláda, že to je jako následek toho Babiše. Příští rok to bude 100 km, to je díky jako velkému jednomu projektu. A pak zase už je tam jenom krásných 55 kilometrů a tím tyhle vláda končí. Že? Mluvilo se o nějakých stovkách kilometrů nad to, co rozjel Babiš. A ještě by se měly teda nějaký dálnice rozjet letos, který se mají dostavit do 25, ale z toho, co se mělo letos začít stavět, tak se staví ani ne polovička. Takže ty dálnice se nedaří zahajovat. Snad je zahájí v letošním roce, no ale jestli to zahájí v listopadu, tak to asi už toho moc jako neudělají. No a to je jako realita v číslech. A my jsme si měli podívat, jak třeba srovnatelné země, jestli jsme, já vím, že říkali nějak do 10 zemí na světě, tak se porovnávali s Čínou a s Japonskem. To nemá smysl ani zesměšňovat, to je tak absurdní. Jo. Se Spojenými státy, že tam jako jste týden a vidíte, jak ta stavba běží před vašima očima. Že? Ale jako s Polskem se srovnat, že? To byla země, přece který jsme se smáli, která byla chudá, staví dálnice. Že? A ty chudáci Slováci tam jako nějak pokračují, ale to se vůbec nedá přece srovnat stavět dálnici přes Tatry a snažit se jako dostat jako nesplnitelný sen České republiky z Hradce Králový, což je Lauterovina, se dostat do jiný Lauteroviny, což je Olomouc. Mezi tím jsou jako nějaký kopečky, ale fakt to nejsou jako Vysoký Tatry. A tak jako, a my to jako nedokážeme, to jako, kolik let to ještě bude trvat? Teď jako nedokázali postavit dálnici na severu, než zavřeli tu na jihu, teď tu na jihu mají opravenou a řekli, že tam zapomněli udělat ten třetí pruh, že jako bylo potřeba utratit ty peníze, tak začnou dělat ty třetí pruhy. Tak jako špička to je, ale tak jako to by řekli asi v Brně, ne? Špička, to je taková špička. Špica. Ale špica znamená jako skoro Brně jako obdivný, že i bej. Tohle jako fakt jako bych řekl úplně parodie. Jména ulic evropských měst rovnost neodrážejí, pane docente. Většina názvů patří mužům. To je dobře, ne? Já jsem si našel tu organizaci. Na to přišla italská organizace, která má strašně moc grantů z našich peněz a z italských peněz. Takže tam jsou jako italský vládní peníze,
jak jako celostátní, tak regionální, a pak jsou to samozřejmě fondy Evropské unie a krásný Europarlament. Takže tam několik, jsem si našel jako lidí z toho jako dobře živo, my tam jako jim posíláme ty daně a oni musí vykazovat nějakou činnost. Takže jako to, že asi je víc mužů, je logický, ne? Protože jako hodně věcí třeba souvisí s armádou, s válkou, takže v minulosti nebylo tolik prostě polních maršálů žen, to tak prostě je. A i ty muži asi třeba jako víc věcí jako udělali z hlediska takovýhle práce, no a zase každý ten muž měl třeba skvělou mámu, no tak to si můžeme jako připomenout, a ta máma jako neudělala jako nic málo, že třeba jako porodila France Kafku, no. Ale jestli jako budeme počítat, že k jednomu France Kafkovi musíme najít jednu zase rovnocenou, a teď co to bude rovnocená, jestli to budeme muset psát německy, česky, to bude složitý, jestli to budeme vyvažovat národnostně, že to budeme muset být židovka, nevím. Není to nesmysl, ty lidi přece jako dostávají peníze z Evropské unie a dobrý, takže oni se mají dobře, že my dva jsme ochotní to platit ze svých daní, to je náš problém. Ale jako neříkej to, že by vás nebavilo, že za nějakých x peněz, oni jsem se tam díval, zase jeli rychle na počítači, že vzali Google Maps nebo něco takového, a ty názvy jim to jako rychle udělalo, takže se nepřetrhli, to nebyla jako strašlivá práce. No a dostali za to hafo peněz, tak to je přece jako bomba, ne? Mně to je jako pořád, já to neumím unést tady ty věci. No tak jako mě to samozřejmě vadí jako daňovému poplatníkovi, jako uklidňuju se, vždycky říkám, že ty mandatorní výdaje, nevím, 80%, se omlouvám, že to zaokrouhlu na desítky, tak mám jako docela dobrý pocit, když platím daně a platím obrovský daně, takže to jde fakt nějakým důchodcům, učitelům, něco a tak dále. No a 20% mám nějaký takový jako pocit, že jde jako často velmi bizarně, no a z toho jako docela slušná část prostě někomu zůstane za nechty, ať už to jako ukradne, nebo dělá takový nějaký nesmysl, který možná i super jako vyúčtuje, takže nemůžeme říct, že to ukrad, je to prostě úplně nesmysl, že podíváte, co je těch takzvaně neziskovek. Neziskovka je, ono to je zajímavé, jak se to přeloží, že? Protože neziskovka je špatný překlad z angličtiny. Že? To jsou nevládní organizace, NGO, že? Z NGO se to všude jmenuje na světě, kde to dává ekologický smysl. Je to nevládní veřejnoprávní instituce. No, u nás je to neziskovka, což je daný hlavně tím, že oni jako nechtěli platit ty daně. Takže jste jako nevládní organizace, tak proč byste neplatili daně, když třeba vytvoříte 3 miliony zisku, že? Ale oni se snaží být v režimu neziskovek, aby nedej bože tomu státu něco nevrátili, že? Kdyby náhodou se jim jako dařilo. Takže já tomu nerozumím, jestli český stát se něco dělá, tak to má dělat přes své organizace. To znamená, že jsou třeba ty byly úžasné evropské hodnoty, teď jsem přišel, že jsou před krachem. Ani se jim nedivím za to všechno, co tady říkali, že jim nikdo nechce dávat peníze, ale tak jestli chce stát dělat nějaký jako think tank a chce to platit z našich peněz, nebo americká vláda tam to hodně platila, no tak ať to platí napřímo. Já vím, že oni obcházejí to, že v tom státu by museli mít nižší platy, museli by vycházet z nějakých tabulek, no ale od toho je přece ta spravedlnost, tak k tomu přijde ten úředník, že on dělá na ministerstvu financí a někdo z nějaký neziskovky o financích se mu směje a říká, já mám dvakrát tolik, protože jsem jako ty peníze jsme vytáhli ze státu a to víš, že si je rozdělíme na konci roku, přece nebudeme platit daně. Že? takže to je úplně jako bizarní systém, samozřejmě jsou neziskovky, které dávají nějaký smysl, protože spousta věcí jde na sport a tak dále. A taky je otázka, jestli by to nemělo být nějakým jako systémem ministerského přerozdělování. Tak buď to ten stát dělá a má to dělat, anebo to nedělá. Ale že si jako někdo žije jako státní úředník, ale nemusí mít povinnosti státního úředníka, tomu nerozumím. Vláda okradla důchodce o 7 tisíc a zvýšila dluh o 600 miliard. Evropská komise si na půjčku pro Česko sama půjčí. Stanjura se vymlouvá jako v mateřské škole, pravila paní bývalá ministrině financí. Tady. Já bych jako tady přesně, jako když se dohadujou, bych se vrátil k tomu, že bych řekl, Babiš a Fiala, vyřešte to, nebo poletíte oba. No, čili já si myslím, že si vůbec nemají co vyčítat, že jako Babiš jako ke konci tomu povolil opratě. V tom covidu byly nějaký výdaje, teď to nechci rozebírat, podle mě nesmysly, a řekněme covidový výdaje, ale s tím se svezlo spousta uplácení jako voličů, že se řeklo, když už jsou takový, tak je to to. A teď nějakým způsobem ta současná vláda to nedokázala zhamtnout za 2 roky. Teď jakoby před volbama krajskýma už vlastně jako těm lidem něco sebere, což nejsem politolog, a přijde mi to zvláštní.
nejsem politolog, ale já bych se snažil jako to někdy řešit v tom roce 1.1.2022. Jo? Ale prostě on to řeší před volbama, asi si myslí, že mu to pomůže. No a jako já myslím, že by se mělo zásadně udělat, aby nebylo těch 600 miliard dluhů. A v tuhle chvíli se, kromě se všichni ptají, já to vlastně neumím odpovědět, proč to je. Jo, to znamená, já jsem chápal, že jsme byli ve velkém mínusu v covidu, no, zastavený všechno, jsme viděli mrtví. A teď ta česká ekonomika docela jede, to znamená, až jsme překvapení, že na tu bídu se zdražily vstupy a tak dále, tak ta česká ekonomika vlastně lehce roste. Ano. Tak proč 300 miliard deficit? Jo, jo, čili to by měl přece někdo říct, a proč? Kdyby jsme teďka pomáhali v nějaký krizi nebo něco jsme dělali, tak jen nám někdo řekne, kolik šlo peněz na tu Ukrajinu. A legitimní, kdo řekne, chceme pomáhat Ukrajině a poslali jsme tam XY. Nedávno tak jako náhodně vypadlo z pana premiéra, že říkal 40 miliard. Jo? Tak když řekne 40 miliard, což mimochodem je hodně málo v tom deficitu. Jo? Kdyby člověk řekl, tak jako si hrajeme na válku, nebo jsme ve válce, ale jsme do toho 300 miliard a je to cena. Ale jestli je to 40 miliard, no tak je to necelých, je to něco málo přes 10% toho deficitu. Proč to jako nezastavili dávno? No a jinak s těma důchodcema, tak jak samozřejmě by mohli jaký přijít s dobrým nápadem, teda když už abych to vyvážil, tu debatu, tak jako by třeba mohli říct, že nebudou ty zemědělské dotace, ne? A třeba pro Agrofert, kdyby Agrofert dal 2 miliardy, tak hele, hned ty důchodci taky něco. No, že můžou přijít s nápadem, že řeknou, tady je 100 miliard podnikatelských dotací, pojďme je zrušit a necháme to těm důchodcům. A možná jako by to bylo asi fér. No a přijde vám přijatelný si půjčovat od Evropské komise. Já žiju pořád v tom, že si máme půjčovat od bank. Ne, tak to je samozřejmě tomu, že oba rozumíme, že přes tu Evropskou komisi to bude jako za méně peněz, že ta Evropská komise v očích těch bank má větší kreditibilitu než Česká republika, která ji prostě ztrácí. Takže to je jakoby to, co je trest za to, že vyhazujeme peníze z okna, je, že Česká republika ztrácí kredibilitu na úvěrovém trhu. No a přes tu Evropskou komisi je to jakoby levnější. Je to taková forma vlastně trošku bankovního podvodu. Jo, že vlastně někdo půjčí České republice, ale tváří se to jako, že to zaplatí Evropská unie. Ona by to jako měla principiálně zaplatit, ale když ty dluhy budou dostatečně veliký, no tak ta Evropská unie to musí zase z nás nebo z chudáku Němců nějak dostat. Jo. Takže je to prostě strašný a samozřejmě jako takzvaně snižovat deficit a ty peníze si dopůjčit z Evropské unie s tím, že nejsou většinou v rozpočtu, takže si s tím jako pohraje takzvaně nějaký krajský úředník na ministerstvu dopravy. Já jsem třeba viděl, jak se rozdělovalo, tuším 52 miliard, co šlo do zdravotnictví. Já už nechci, aby existovala v tomhle Evropská unie, český stát. To bylo něco tak strašného. Tak strašného, prostě jak si prostě jako podle nějakých divných klíčů, někde jako kdo rychlejší klikne, kdo něco udělá, nějaký nemocnice dostávali peníze. Kdyby někdo řekl, děláme nějaký systém a teď ten systém takhle bude dobrý, ale potřebujeme miliardy na to, aby tady jsme to zavřeli. Tak nic takového nebylo. To bylo prostě, kdo má blíž těm dotacím, tak prostě zmizelo 52 miliard, až zasyčilo. A my samozřejmě budeme splácet, že to už jsou částečně ty evropské peníze a budeme splácet jak Evropský unie, jak něco jsou ty půjčky. A to se strašně. No. Tak, pane docente, za prvé X-ko, jo, to nám trošku ukradl Twitter, nebo možná se dívají na XTV, nevím. No a perlí Dominik Hašek, jo, velký bojovník. Co si o tom myslíte? On obden někde v médiích prostě chodí vykřikovat něco? Ne, jednak jako vám jako musím gratulovat, že vlastně Elon Musk vlastně došel k závěru, že ten váš brand je silnější, že koupil prostě za nějaký desítky miliard dolarů toho ptáčka, ale řekl si, ten Xaver to je prostě víc. Přesně. Xavera jsem koupit nedokázal. tak mu aspoň zkusím šlohnout logo. Jo. A tak jako teď já bych jako bejt váma se snažil Elona slíknout i strenek. No. Takže to jako si myslím, že je dobrý a tam gratuluju. Já jsem psal, že samozřejmě na to někdo musí mít jako koule, koupit si hlavně tu značku a zaříznout jí a zkusit to s jinou značkou. A Elon je takový jako zvláštní silný podnikatel, s způsobem mám proto jako obdiv, že on se prostě nebojí velkých věcí a nějak to dopadne. Každopádně do toho dal skoro všechny peníze, co má, takže na rozdíl třeba od toho, co se děje v České republice, jsme se na to neskládali ani já, ani vy, nejsou v tom žádný dotace a jestli Elon přijde o desítky miliard dolarů, tak je to prostě jeho boj. Yes. Jo, takže tím je mi to sympatický. No, co se týče tohohle, já jsem na to reagoval na Twitteru, nemůžu reagovat jako jinak.
od člověka, který byl v KHL. A ta KHL vznikla jako propagace Rusko. Já to nemyslím ve zlým, já nejsem nějaký ani proti Rusku, ani proti Ukrajině. Ale prostě bylo zjevný, že Rusko chtělo ukázat, že je něco jako Spojené státy a Kanada, že udělá podobnou mezinárodní ligu, že ne, že by úplně v Moskvě byli všichni zvědaví na výsledky českého lva, tehdy si pamatujete, že chvilku zkoušeli jezdit i do Čech a byly to další země. Že? Takže byla to taková propagandistická věc. Že? No a za velký peníze se koupili Dominika Haška a ten tam jako rok hrál, aby bylo vidět, že tam hrajou i ty superhvězdy. Je to tak trošku podobný příběh, jako teďka Messi hraje v Americe, ne? A nebo Ronaldo ano. V Saudské Arábii, tak je to takovýhle příběh. No a on tam jako byl s těma dresama, s tou azbukou a tak dále. Propagoval to Rusko. A teď jako útočí na ty tenistky, jo? Kdyby ještě útočil na to Rusko a kdyby jako začal tím, že řekne, já jsem si tam viděl tolik a tolik milionů dolarů, já je posílám Zelenskýmu, to jo, tak to už by člověk řekl, tak dobře, jak on si tam viděl ty peníze, teď ty miliony dolarů posílá tomu Zelenskýmu, on nějakým způsobem prozřel. A proč se vytahuje na nějaký holky mladý ty tenistky, tohle ten náš turnaj pro začátečníky, já nevím, kolik jim je, to budou nějaký asi děti, ne, kteří hrajou tenis, žijou pravděpodobně asi v Evropě. A on jako si na nich dělá slávu, myslí si, že jak furt lidi řvali, že Hašek nahra, tak myslím, že on si asi myslí, že se to stane. Okay, tak má šanci to zkoušet, ale přijde mi to srabácký. On třeba jako hrál taky s tím dresem ještě naším s tou pěticípou hvězdou, ne? A dokážu si představit, no, myslím, že on reprezentoval už v 80. letech. Jo. To určitě jako byl ještě jako jiný státní znak. A taky mu mohl někdo třeba říkat ve Vídni, že tady oběsili Horákovou a vyhnali Němce a takové věci. A on by jistě řekl, podívejte se, co já s Horákovou, já chytám puky, že? čili nevím, proč jako tejrá nějaký holky s tenisovou raketou a já jsem hodně ve Spojených státech, tam by to nikoho nenapadlo. Jo, to vůbec by to nikoho nenapadlo a když odsoudili, teďka je tady, že tady nesmí vystupovat snad operní hvězda z Ruska, to udělali v New Yorku a dostali flaster, že to se prostě nedělá. Jo, museli odškodnit za ty koncerty a tak dále, udělali to v tom prvním jako návalu emocí a dneska už to vůbec nikoho nenapadne. Všichni chápem, že si chceme jako vyhrát nad nějakým možná totalitním myšlením, já nechci jako teďka tady kádrovat Rusko, tak ale přece bychom měli ukázat, že jsme jiní, ne? Nejsme jako oni. Ta moje generace řvala na národní třídě, nejsme jako oni, ne? Tak, bojíme se, snad to bude v pohodě. Na Rodos míří další Češi. Někteří pak obratem prchali zpět. Tak v tomto, abys nám jasno. Já jo, teďka už on to teď jako postoupil do té závěrečné fáze. Dneska dával na Twitter, že to je vlastně takový ten krásný příběh s tou sežranou českou učitelkou u chorvatského pobřeží, to bylo za první republiky, ne? Jako okurková sezóna, ne? Takže my máme, myslím, že dospělý člověk s elementárním vzděláním ví, že já nevím, globální změna, ale prostě v Řecku hoří každý rok ty lesy. Ne? Samozřejmě nikdo neví, jestli bude hořet na Rodosu, jestli bude v Peloponésu a vždycky tam někde jako na tom jihu hoří. Takže ty lidi, když si v červenci koupí na řecký ostrovy dovolenou, tak je to nějaký jejich rozhodnutí a jestli trošku o tom přemýšlejí, tak je tam nějaká vysoká pravděpodobnost, že něco takového bude. Samozřejmě ne, že nutně schoří jejich hotel, že tamhle někde budou koukat, jak to čoudí z lesa. To každý rok, kolikrát třeba v Jugoslávii, se omlouvám za generální název pro všechny ty země, co tam jsou, tak přece každý rok tam ty hasiči statečně bojují a Češi vždycky z těch stanů pozorují, že zrovna hoří u Dubrovníku, tam. No takže to je ten příběh, nevím, pro český stát by jako měl to nějak jako dramaticky řešit. A každopádně tam ta letadla odletěla. No ale i ten Rodos je teda z menších ostrovů, ale zjevně jsou místa, kde hořet nemůže snad ani, protože směr větru a tak dále. No. A teď to má tu pointu, že jo? Takže nejdřív bylo vládo zachraň a ty politici bojovali zachraň ty naše lidi, že jo. Pak byl ten druhý příběh, ty šílenci tam jedou, no a dneska už začala média jet, že kdo je správný jezdí na Rodos, že ten Rodos schořel, ty řeci jsou jako chudý
a nějaký hotely jsou vyřazený do konce sezóny, no ale ty lidi tam budou mít jako velký ekonomický problémy, když ty Češi nepřijedou. Takže během asi co to je, 4 dnů vám tohle jako zestaralo, co tady máte. A dneska je to, dneska jsem četl v novinách, že kdo vlastně jako má rád to Řecko, tak jede na ten Rodos a všude, protože tam budou ty naše peníze potřeba, což je teda pravda. Mm. Jo, čili ale jako je to celý okurková sezóna, protože samozřejmě bychom se bavili normálně, asi v normální společnosti. A kdyby ta média byla jaksi oporou demokracie, teď neberte si to jako osobně, a oni jsou spíše, abych řekl, jako nebezpečím pro demokracii, zejména některý média, protože jak se snaží furt jako ty lidi štvát proti sobě a mít ty kliky, aby tohle se dělo, tak se dělají zlý věci a tohle prostě mohla být, já si dokážu představit, že v novinách dřív tohle by byla zpráva na stránce 16, že by dole napsali, že schořil jeden hotel na Rodosu, nebo neschořil, nebo u něj, něco se stalo, bohužel to potkalo 20 českých lidí, přijelo pro ně letadlo, všichni všechno zvládli, ale nebojte se, tam a tam se lítat dá, tam a tam se lítat nedá do té a té vesnice, protože se může něco ještě stát. A takhle nějak seriózně by se to vyřešilo a bylo by to hotové. No a my tady, to je jako válka teďka v Ukrajině, to už nikoho nezajímá. Tohle je druhý Bachmut. Že? Jsme na konci. Jo. Těším se na příště. Já se taky moc těším. Hezký zbytek léta všem i samozřejmě, kdo se na nás dívají. Podtrženo, sečteno a dnes docent Roman Šmucler.